Matěj, dneska konečně to kouzlo Dominika Hrachoviny odčarovaný, ty navíc dvakrát, tak čím to, že to dneska konečně vyšlo? Já nevím, čím to je, ale jsem za to strašně rád, jsem rád, že jsme hráli, že jsem nějak pomohl tomu mužstvu a že můžeme bojovat dalej o ten postup. Hodně cestuješ sestavou v tomhle tom playoff. Dneska první řada s Patrikem Poulíčkem a Antonem Kamarou, jak se ti s nima hrálo? Tak my jsme už aj predtým hrali někdy spolu, někdy za začátku sezóny a teraz sa možno pozerať, s kým je na lade. My už každý vieme, čo máme robiť a je to playoff a musíme robiť jednoduché veci a využiť každú chybu, ktorú spraví super. Speciálne pro tebe, jak je to veľký, když rozhodneš tenhle zápas po nejakých zase 18 zápasovým čekání na to, že ešte tam spadne? Tak ako ja som bol rád za tie góly, ale hlavne som rád za to víťazstvo a nejak sa nepozerám na to, že som dal práve a tie góly, mne to je úplne, môžem povedať, že jedno a ja som rád hlavne za to víťazstvo a jak som povedal, musíme si teraz oddychnúť a dobre sa pripraviť na ten zápas zvonku, aby sme tú sériu dotiahli domov. Počkej, ty fakt nesieš rád, že to tak? Ja som rád, ale ja som hlavne rád za to víťazstvo, akože sme vyhrali a proste tu sa nehrá na to, kde dá gól, tu sa hrá na to, jaké bude vyzerať tá tímová práca a tak vyzerala dobre, tak na to som ešte radšej. A třeba i z pohľadu nejaký tý osobní pohody to určite taky pomôže, ne? Že se jako nebabrásím, kdy mne to tam spadne, ale proste rozhodneš tenhle ten veľký zápas, nakopneš ho. Jasné, ako, že mi to tam padlo tie 12 sekundy, tak som sa hneď cítil lepšie ako v celom zápase, že som si možno viacej veril alebo tak a hlavne, hlavne som rád za to víťazstvo, lebo to hrá sa na víťazstvo, jedno, či môžem dať 8 gólov za zápas, ale keď prehráme zápas, tak to je k ničomu. Dá si říct, že sa to dneska trošku otočilo, že ty tyče zvonili za váma, že netrefovali jste vy, že konečně jste se nemuseli furt hrnout jenom do nich, ale vedli jste, že jo, takže trošku jste mohli zatáhnout. Je to dost důležité, kdo dá ten první gól a potom už to druhé mužstvo to buď zavře, alebo už prostě začne viac menej ako keby bránit, že oni už nemusí tvořit, ale ten druhý tým musí tvořit a to musíme se snažit aj v tom dalším zápase, chceme dát první gól a chceme to do něj. Ten závěr ten vypadal teda zase úplně ďábelsky. Je tam nějaký moment na nějaký strach? Protože přece už jednou se jim tohle to povedlo jako otočit, že jo, dlouhatánská powerplay, dali gól, bylo to za svůj gól. Jo, jak jsme dali ten gól na 3-1, tak jsem věřil, že to dotáhneme do vítězného konce a i keby jeden gól dostali, a jak jsme jeden gól dostali, tak já si myslím, že bychom to nepustili za svých ruk. Teďka cíl vrátit to zase sem asi, že jo, co jiného? Určitě jdeme tam s tím, že chceme vyhrát a budeme robit všechno pro to. Máte na to sílu ještě jako fyzicky i psychicky, myslíš? Tak my vlastně jsme hráli celou sezonu kvůli play-off a to, že jdeme, to je šlo 5. zápas kvázi, takže ještě my chceme, aby bylo 7, takže cíl musí být. Motor dneska snížil, že hrál 5-3, ale potom tam ještě měli vlastně 6-4, tak jaký byly ty poslední momenty v tom oslabení? Tak bylo to hlavně, že jsme chtěli dostat ten puk preč a chtěli jsme blokovat střely, chtěli jsme hrát týmovo a Frodo nás dobře podržal, že tam něco pochytal a jsou to prostě momenty, kde se musíme zamknout a hádzat se to střely, hrát obětavo každý jeden pre každého a dneska na to vyšlo. David Čenčal tady včera říkal, že v tomto zápase čtvrtým je to vlastně první kluček pro vás, tak co vás teďka čeká dál? Tak teraz nás čeká druhý kluček. Kromě toho skvělého startu do zápasu, vidíš tam něco ve srovnání s těma předchozíma, co bylo jako opravdu výrazně lepší třeba? Spolu s tím mojího pohledu. Možná to, že jsme jako vedli celý zápas, že jsme my nemuseli doťahovat, alebo že jsme nemuseli, nevím prostě, my jsme vedli celý zápas a oni dali vlastně gól až v třetí třetině a to nám strašně pomůže. Najlepší by som bol, keby Frodo to chytá shutout a on by se těž určitě lepší týčel, když šel zápas. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.